Čus lidi, tady Studio Damage, já jsem Kroca 2000 a jsme u dalšího dílu z World of Tanks, britské linie tanků a už jsme v levelu 8 a to je Kaernar One, u těžké linie. A je tady se mnou smrtonož. Železo s vámi lidi. Já myslím, že to neřekneš. Popravdě, vzpomněl jsem si na poslední chvíli. Tak jdem. Tak jdem do bitvy. Jinak britský tanky těžký jsem četl o tom, jak by se s nima měl hrát. Vlastně přímo od developerů vodka. A jsou to tanky spíš do druhé linie. Proto asi to přesný dělo. Takže ta naši, já jedu za tebou. Takže jedeme na střed. Jinak, jak můžete vidět, Kaernar One, ten jsou už je ta vylepšený, nemá nejlepší, nemá to nejdražší dělo, mám ho tady vyzkoumaný, ale nepoužil jsem ho, ještě tam chybí, myslím, motor a rádio nejlepší. A ty si ten tank úplně zanedbal. Rozdíl mezi tímhle dělem a tím drahým je minimální. Takže není důvod ho kupovat, stojí 160 tisíc a 40 tisíc zkušeností. Vyzkoumat je ho ale lepší, protože je i na Conquerorovi. A je tam před tou věží, takže potom už rovnou můžete vlastně zkoumat novou věž na Conquerorovi. Což je výhoda. Já nemám co bych dodal. Jinak jede asi kolem 20 až 25. Z klopečka je možný, že to rozjedete až na 30, ale je to výjimka. Takhle rychle to prostě nejezdí. Conqueror už je pak rychlejší. Mm-hmm. Nabíjení můžete vidět 9,69, je to kvůli posádce. Málo vylepšený. Přendal jsem ji na Conquerora. Jinak nabíjí 4,50. Úplně v pohodě. S posádkou na 100%. Jau! Ano, jak vidíte, věž ze zadu je průstřelná. Nebo z boku spíš. Tak věže jsou většinou průstřelný z boku, ne? Blbílové. Naše. Co naše? Naše lové. Ne jejich. Kdyby teda nějaký měli. A jinak dělo přesný, docela průraznost, dobrá, pak vám ještě ukážu ty čísla. Řeknu vám to takhle, já jsem tam do první linie a on má větší průraznost jak já. Ten se takovej, no, britská linie těžkých tanků jsou spíš stíhači, si to řekneme otevřeně. A stíhači jsou neporazitelní, řekneme si to otevřeně. Sice GTčko není ten typ, ale řekněme... GTC je výjimka. Ale ATčka jsou jedny z Kde? No vy si couváte, já mám o půlka HP. Tam je ISU. Já trefím do vany a nic. Možná patřím do druhé linie. Ale jak to, že jsem minul? Jak to, že mi ISU prakticky nic neudělalo? Všem došlo, že ISU už nabilo, tak všichni zacvicovat. Jinak ještě důležitá věc, hrajeme ve verzi 9.2, to je? Asi. Myslím, že 9.2.
ve který vylepšili rusáky. No, trošku. Ty předchozí. Netrefil se, doufám, lovko. Ne, netrefil jsem skálu. Dobrý. To je nemám, myslím. Já asi nemusím vysvětlovat, jak hrozně nepřesný to je. Kdo hraje za rusáky, ví co. Představte si to nejvíc nepřesný dělo a dejte ho na tank a máte KV4. Hele, je to v pohodě, ISU nemá nabito. Teď do mě vystřelilo. Dobrý. Au. Chceš pomoct? Rád bych, ale jako... Já se snažím nabít a... No, nemáš zač. Díky. Nemáš zač, ISU. Já mám takový pocit, že za chvilku jdu za tebou. No, to jo, no, protože ISU. Hele, a máš tam dobrou hradbu. Jako to se musí nechat. Ještě, že mám tak velkou věž, koukám nahoru. Super. Já jsem ho trefit do věžičky. Jako kdyby tímhle se zdalo někam trefit. A kdo se na to besmosnul? Tiger. To zase bude krásně platit. Tak tahle bitva teda se našemu týmu moc nepovedla. Nějak nás tady zničili. A my se teda koukneme do garáže na tyčí síl 2. A na výzkum. A jedle můžete vidět, co mám a nemám vyskoumanýho. Tak, když se kouknem na tohle to dělo třeba. A porovnáme ho sválně s tímhle, tak můžete vidět, že ráž je stejná, rychlost trochu pomalejší, průbojnost úplně stejná, průměrný poškození stejný, rozptyl o trošilinku menší. Čas zaměření je teda menší a hmotnost taky trošičku větší, ale je to prakticky stejný. A co dodat? Žádnej levnej tank to není. Věřte mi, i s ním se dá prodělat. To vám možná hnedka dokážu. Tohle bude na hraně, anebo v mínusu. OK, je vidět, že jsem s tím dlouho nejel. Tohle není na hraně. 8000 v mínusu. 9 a 5. OK. No. Tak to by byla jedna bitva, tak dáme ještě jednu. Aby jsme náhodou nevydělali, že jo? Jo. Tak dej bitvu. Jako na tenhle tank mi přijde, že mám hrozně málo penetraci, protože kardí má mnohem větší a to jako na to, že má být jenom vzadu a prostě jenom snajperovat, tak jak to mám uhrát já. Taky mám obrovskou věž, která je vidět všude. Roda. Hold, nevýhoda ruských tanků, no. Jo, čau. Máme tady Čecha. Udělej si reklamu. Jasně. Myslím na ten tým, do toho týmu. Já vím, co myslíš. Ale já to tu zrovna nemám skopčený. No nic, jedu za Contrerorem. Má lepší věž. Já tam taky jedu. Jinak pište nám, co chcete natáčet dál. Jestli chcete z vodka ještě třeba další linie, třeba vrstvých stíhačů, nebo já nevím, prostě co chcete. A... Nebo z jiný her. Prostě napište nám, co a jak. Pro mě... U mě já už bych s vodkem skončil.
Jo, pro teda zase tak nevadí. A když budete chtít jiný linie Britu, tak to nebude zase takový problém. U mě jo. Jak mě budete chtít jiný stát, tak si musíte počítat, až bude testovací otro. A ono možná je u těch Britů ty desítky. Furt nemám. Já bych chtěl natočit hodně strategií, takže jestli kouká na to nějaký strateg, tak na mém kanále by mohl něco najít. Chtěl jsem teďka natočit budovatelskou strategii SimCity, nebo ano 2070. No víš, jsem si to myslíš, veď? Jo. Tak se na to pokaží, když to říkám. Já si nejsem jistý, jestli jsi nesednal to starý. Hele, co mám ne. Já? Hele, Ekilo neprostřelíš, to vzdej rovnou. Já to ani neprostřím STIčkem jako, a to je to devítka. Smutný je, že Ekilo mě taky dvakrát neprorazilo. To je debil, ne? A jo, on ti trefil do toho sešikmenýho. Jo. On ti snad nechtěl ani prostřelit. Já si tady tady najedu. Já to viděl, jak jsi tam najel, on do tebe střelil, ale jako nic. Já mu doufám neubral, já tomu Karovi za 500. Jo, ubral. Cože? Ten dovystřelil se mnou. No tak jsem neprorazil Kara z boku. Já to vodko hrát prostě nechci. Mně prostě vůbec to nejde. Jak můžu neprostřelit Kara z boku? Koukněte, teď kdybych střelil Vojtu, tak to klidně projde. Kamkoliv zrovna ne, ale jistě mi rozumíte. Ne, ale prostě když mám takovouhle šanci, tak prostě nic. Já chci tohle dělo na Conquerora. Ubírat 400. Ale objekty, já bych tě sem rád pustil, očky. Ale já nevím, já nemám kam zacouvat. Tak jeď, objekty. Tak ten si na nás mlsnul. Dělat. On střílí celkem rychle. Schytal jsem to dvakrát. Jo. Ten tady vychytal toho Conquerora. Tak ti trefí Conquerora, ubere nám vše. Tomu se říká Štígr. Ne, to by se dá říkat Štígr, koukni kolik ti ubral. Já vím. Koukni se na mě. Au! Říkal jsi něco? Nabijím zlatou. Já ji tu nemám. Já jich mám 5. Já vím, že se mi to strašně prodraží, ale já mu chci něco udělat. Tak co, smlsneš si na kávečku nebo na čem? Jo! Trefil! A ubral objekt, ne? Já jsem mu ubral. Jo? Jo, z boku do věže, přesně do munice. Tady ještě někdo je. Ten objekt hned umřel. Au! Conqueror DC? Teď dělák? Mhm. Jau! Rychle odsud pryč. Ještě mě najde Fošna. Tak to asi ne. Víš, proč ten M53/M55 nabíjí tak rychle? Má zásobník. Jsou tu dva. Aha, tak to jo. Tak ty asi spolu mluví. Protože ty se museli dohodnout na tomhle. Prosím, ať teď vystřelí na tebe. Hlavně, ať nás nesfouknou oba dva. Kámoš se pozná, ty vole. Hlavně, ať sfouknou tebe. My se mu rádi nebudeme.
Už jsem zaměřoval. No, já neměl ani cenu, abych zaměřoval. Ten má dělo. On je mrtvej, ty máš kliku. On tam někdo bude. Tři děláci. OK. Jeď. Jeď. Už vidím takový ty tři rány vedle. Jeď. Nazdar. Je, nazdar. Bum. Kde jsou sakra? Že nemůžu trefit. Vedle. Ty vole, ještě že jsem to přebyl z těch zlatých. Tahle rána by se mi to hodně prodražila. Máš šanci, že ten Churchill DC všechny, ten Tveror DC všechny zabije. A ty slízneš jeho. Okay, buď, buď realista. Tak nic. No tak, jednu bitvu jsme vyhráli, jednu prohráli, to si myslím je dobrý. Ale v obou jsme málem chcípli. No, to je detail. A v obou jsem prodělal. Budem se dohodnout na podrobnou zprávu. Jo, 7000. Mínusu? Jo. No, tak to abyste viděli, jak se dá s Čarnarvanem vydělávat. Tak, tak. Vemte si tohleto video příkladem, takhle nehrajte. No, přesně, takhle totiž skončíte na mizině z level 1. Tak, já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Já lezu s vámi. Čau.